Město Sokolov koupilo pozemek pro plánované záchytné parkoviště. Jedná se o místo nedaleko polikliniky, sousedící z pozemky Automotoklubu. Město vytipovává vhodná místa, kde by mohly do budoucna být záchytná parkoviště. Pozemek naproti Jirské hospodě je pro návštěvníky Sokolova velmi vhodný a nebyl ve vlastnictví Sokolova, proto jsme se snažili ho získat a do budoucna na něm vybudovat trošku lepší parkoviště. Protože nebyl jiný zájemce, muselo se město zúčastnit výběrového řízení s dalšími dvěma svými organizacemi. Při nižším počtu by bylo řízení zastaveno. Bohužel ho samozřejmě musíme koupit za tu nejvyšší nabídkovou cenu, která činí 2 miliony 300 tisíc korun, ale rada zastupitelstvu doporučuje tento strategický pozemek i za tuto cenu koupit. Pro návrh hraje i fakt kdeže původně zastupitelstvo schválilo strop pro nabídkovou cenu ve výši 3,5 milionu korun.